setkání miminek s naší Miky. Co to je, miminka? Je to Miky, že? No je to Miky. No jo. Čiky a Gery. Šerinko, Šeri. No podívej, kdo tu je. No podívej se, Hebinko, nechej Miky. No je to naše Miky, no. Ach jo, ty děcka. Co to je, Gerinku? No, co to je, Miky? Ty máš nové kamarády? Roste jí nová srst, tak vypadá jako pelichana. Ona je taková dlouhosrsta. Čup.